Tak krásné odpoledne, vítejte u dnešního streamu. Zahrajeme si zase něco nového. Hra se jmenuje Horace. Vypadá to jako postavička Lega, proto se mi to taky i líbilo. A pokud vím, tak na Switchi v e-shopu, ale tak vlastně můžeme se kouknout, proč ne? Ať nekecám, já mám pocit, že to stojí pár kaček. Můžeme začít tím. A já to mám teda v krabičce. Vyšla limitovaná edice, takže takhle vypadá Horace v krabičce. Je, teď se tam odráží. Ta modrá ta. Vevnitř je takhle. A ještě je tam malinká knížečka v krabičce. A takový, nevím, čím to nazvat, úplně asi ne artbookem, ale jsou tam nějaký další scény vlastně z té hry. Čau, Fleši. Takže takhle, kdybyste chtěl v krabičce, nevím, jestli to dá ještě sehnat, jestli jsou ještě nebo nejsou. Každopádně existuje i krabička téhle hry. Jak vidíte, stojí pár kaček, takže když je ve slevě, můžete kupovat opravdu velmi za levno. Odložili Zeldu, jo, Twinre, to ani nevím. Já teď tolik pracuju, že vůbec netuším. Vůbec nemám potuchy. Už nemám kam stačí peníze, no. No, tak už nemám. No, hlavně nemám dávat kam ty krabičky, ale stejně kupuju dál. Ale je pravda, jako, že jiný blbosti si nekupuju, že fakt ty prachy strkám jenom do her a do něčeho jiného. To je jako jídlo, to je jako normálně, to se nekupuju nic extra drahýho, vybavení prostě mám, hadry, to se snažím, když už něco kupuju novýho, tak zároveň ale i vyhazovat. Takže to jako nejsem nějaký extra jako kumulativní. Ale člověk ale jako hry, čím víc tím líbele. No jinak je to taková prazvláštní hra, možná se můžeme kouknout i na trailer, abyste pochopili. Je to od dvou tvůrců. Jsou to akorát dva týci, kteří to udělali. When we finished playing tennis, the old man said, "This is what I wanted to show you. It's my favorite video game." A má to být částečně plošinovka, ale částečně úplně něco jiného. A má to být strašně vtipný. Jo, adventure like no other. Jo, takže budeme hrát za tohle robota, který se teda snaží nějak dát dohromady rodinu. Ale je to prostě mix všech možných žánrů. A má to fakt jako dobrý hodnocení, no. A můžete si to koupit i na Steamu. Takže Zelda bude až za rok, jo? Jaro 23, no jo, no. Ale tak hlavně, aby byla a aby to nebyla nějaká pičičovinka. Hlavně, když bude. Tak, Fleši. Jsem ráda, že mi rozumíš. OK. A tak ty to máš v genech taky, ne? Trošku, tak se máš na co těšit. Že budeš pořádně vydělávat. No. Vrhnu se do hry. Čaj mám ještě horký, to si počkám. Pak ještě musím dopsat popisky, to vůbec nestíhám s tou prací, nestíhám vůbec nic, tyjo. Ve 4 hodiny jsem si říkala, že založím stream a nic. Samozřejmě, že jsem měla zpoždění, už to tak křičí, pro boha. Si to stiším pro sebe. Tak hukažte. Press B. Nevím proč B. Continue nemáme. Options. Hra. Titulky. Ano, děkujeme. Audio máme na max. Všechno. I cutscény mají vlastní volume. Pozor. Extra. Kalibrace. Kalibrace rytmu hry. Skip scény. Credits. Jdeme si kouknout. Správná pixelatá hudba.
To bude mega pixelovka dneska. No tak jo. Junk, playtime, junk. Jsem jen odpad. Jsem jen junk. Tak jo, pojď, první save. Má to být vtipný, zábavný, praštěný. Tak se těším, to já ráda. Verze 2.0. Že by se stavovali Horáce. Sešijou mu spoje. Jo, pozor, je to jednička. Vytáčení modemu, jak na starý vytačící telefony. To bylo internet. Dávné to doby. To dneska už nikdo nezná. Jo, přišel krabicí. Nebo odchází krabicí. Aha, tak odchází teprve. Men 2.0. Horace. A něho hodiny na zem. Solomon. Tak, k komu přijdeme? Do jaký rodiny nás to hodí? Otvírej! Zahoď tak cigáro a otvírej. Jo, to dělat nebude. No. Proč chodí jako mumie? Já nechci chodit jako mumie. A tak jsem se narodil. První lidi, které jsem viděl, si pamatuju, starý pán, stará dáma a jejich dcera. Pak mě pán připojil, aby mi nainstaloval software. Můžu říct, že to byli hodní lidé. Starý muž mi nedal nějaký hloupý hlas, anebo blbou osobnost. A paní mě neoblíkla jako klauna. Ale ta holka mě neměla ráda. A pak mě pán poprosil, aby jsem běžel z jedné strany pokoje na druhou. Next, the old man spent a couple of hours building some wooden platforms. He said he wanted me to jump up them, but I must admit, I was scared. It wasn't until I saw Heather and her mother happily climbing up them that I decided it might be okay. No, pak mě nastrávil několik hodin stavěním tam těch dřevěných platform, nebo těch stupínků, ale musím přiznat, že jsem se bál. Teda až do doby, kdy jak ta maminka, tak ta dcera po nich veselé skákali. Takže jsem si řekl, že by to vlastně mohlo být OK. Jak to vrže? The old man then rearranged the platforms. Tak, děda pak přestavil. The other end of the room without touching the floor. Heather said the floor's made of lava. But when I smiled at her, she just frowned and looked away. The old lady arranged some pillows and blankets. She said it was in case I fell, but I think she just wanted it to look more like lava. Tak to je dokonalý.
Takže pán po něm chtěl, aby přeskočil z jedné platformy na druhou, bez toho, než by se dotkl podlahy. No a holčička k tomu dodala, že podlaha je žhavá láva. Což se mu teda nelíbilo, tak se nějak jako zasmál a holčička pak nějak přestala se tomu taky smát. No a pak tam paní dala na zem ty červený polštáře s tím, že říkala, že kdybys náhodou spadl, ale podle mě je to jenom proto, aby ta podlaha vypadala víc jako žhavá láva. Double jumpy. When I reached the other side, the old man just smiled and said, "That'll do for now." To by šlo pro teď. Začátek. Chodíme se učit. První kapitola. A vločka sněhu. No ta je krásná. Čtvercová. A druhá čtvercová. A 4 čtverečky. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nějaký krocán. A couple of days after those first lessons, the family had a big meal, and I was introduced to everyone else. The professor was the old man's brother. Jo, bratr He was profesor. very quiet, and always seemed to just kind of stare at me. Vždycky na mě tak He had podivně lived with the old koukal. man for 5 years. The house was so huge they barely saw each other. He preferred instead to stay in his room, leaving everything up to his butler, Mr. Deck, as he insisted everyone call him, although the professor always called him Anton. For a while, he called me the yellow bastard, but the old man made him stop, as he thought it sounded racist. Mr. Silton was the old man's driver. Before he worked here, he'd gotten in with some bad people and was the driver in a post office robbery, although it all went wrong for some reason. Mr. Silton showed me a video of his band. I'm sure some people must like it, but I just found it terrifying. Jo, tak. Then there was Alice. She was the cook. She was a nice old lady. When she was younger, she had been a TV chef. Then, years later, she had a small part in Coronation Street. Mr. Silton said, before she worked for the old man, Alice was quite a hoarder. She kept old newspapers and bicycles. And something about a poo in a shoebox. The next morning, the old man gathered everyone together to show them what I was capable of. What else does he do? Asked Mr. Silton. The old man smiled. He can help around the house. Could he help me with my newspaper collecting? Asked Alice. I'm not sure that's a good idea, said the old lady, but he can do all sorts of jobs. Yeah, said Mr. Silton. Shove a stick up his ass and he can do Deck's job. Now, said the old man, we have company, pointing to some important-looking people. Two large men, both called Gary, set up what the old man referred to as lasers. He said again, I should try to get from one end of the room to the other, but I shouldn't be worried, as I had a special chip which meant no matter how damaged I was, I couldn't die. He said it was like infinite lives in a video game. But when he realized I didn't understand, he said he would explain another time. OK, tak to bylo dlouhý, náročný, takže každopádně potkala se celá rodina u té velké večeře, takže nám představili jednotlivé postavy, že je tam ten teda old man, ten náš starý pán, co nás vede, jeho bratr, to je ten, co tam vykuřoval, ten má teda kapelu, která jemu se nelíbí, říkal, že mu to zní tady fajn, že mu to zní děsivě. Pak je tam ten jeho sluha, co tam stál u těch dveří. A to je takový podivný, že všichni chtějí, aby mu ho oslavovali mistře, pany. A pak tam byla Alice, ta kuchařka, která přinesla tu krůtu, že prý dřív dělala nějakou kuchařku v televizní show a že ráda, že do té doby, nevím teď jak to bylo, ale že každopádně vždycky
sbírala různé blbosti, noviny a podobně, takže když pak jako já byla představená rodině, tak se ptala, jestli by se mu nemohla pomoct s hromaděním dalších novin. A takové docela vtipné, musím říct. No a že prej je tady nějaká teď elektrika a že prej nemůžu umřít. Konec konců je to jak ve videohrách. Já jsem říkala, že nechápu, co tím myslí, ale že prej nemůžu umřít. Já to chci vyzkoušet. Já. Jenom mě to respawne. No, takže tady jsou takhle vidět všichni. Old man, starý pán, old dáma, stará dáma, ta holka, nějaký divný týpsy, kde oba dva ty bodyguardi se jmenují Greg, Alice kuchařka a bratr našeho starého pána. Everybody clapped, Všichni except the tleskali. important looking man. Až na toho podivně Not exactly a cold, calculated killer, is it? Said the man in black. The man in grey laughed. What kind of artificial intelligence was that? He asked. Move right, unless there's something in the way. Okay, said the old man. He turned to me and whispered, they're going to make it quite a bit tougher, but I'm sure you'll be fine. Takže se stěžujou, ty dva stěžovali, smáli se mi, že to bylo moc jednoduchý, že jsem furt chodila jenom doprava, takže dobrá, takže tentokrát to budeme mít těžší. Jo! Jaj, sakryš. Aha, jsem se nemyslela, že to půjdeš ke kraji. Já jsem neskočila. Jak držím jedno tlačítko, mačkám to druhý, aby jsem došovala a skákala, tak jsem to druhý nezmáčkla. The Garys then rearranged the room one last time. Tak, the old man smiled. Now, there's no need to look so glum, he said. I'm still happy with everything you've done today. So this time, I was determined to do him proud. Tak, ještě jednou to předělali, tentokrát teda chtěla, aby na něj byl pyšný. Nesmím se skákat moc, abych to tam nehodila hlavou. Wow! Aha, tak to jsem nečekala. Tady tam můžu, a teď musím dávat pozor tady na tento. Jo.
Tak jsem se bála, že to je malý skok. Nějaký spoty. Wow. Uf. Yay! The old man's Skoro na friends poprvé, skoro. actually seemed quite happy when I made it through. We might have a winner after all, Možná budeme mít said the vítěze. man in black. It's no Killbot 3000, but you can almost see the fire in its eyes. Ahoj, Tapo. A couple of days later, the old lady said she had a surprise for me. Paní má pro mě My own překvapení. room. Můj vlastní She pokoj. also wanted to play me some music. I wasn't sure after what Mr. Silton had shown me. A já jsem nevěděl, jestli chci poslouchat nějakou hudbu po tom, co slyšel tu kapelu. Toho jeho bratra šílenýho. Vážná hudba se mu líbí. As if music wasn't Pixelovka. amazing enough, the old lady then bought me a television set. Pak mi I koukala could not telec. believe what I saw. I watched everything I could. Jsem nevěřil tomu, čemu vidím. Drama, Koukal se na všechno. sci-fi. Anything anyone wanted to watch, I would happily watch with them. Já jsem koukal s nimi, Then když one chtěli. day, the old man set up a small box. He plugged some cables into the television and said, A "This pak is what I pan meant připojil nějaký when I kabely said k televizi. video games." A tohle to, co jsem myslel. Videohry. I played games at every chance I could. Tak jsem hrál hry, I took kdykoliv on jsem mohl. everyone. I was unstoppable. A všechny jsem I porážel, had když se enjoyed neporazil. music, film, and television. To je But robot. to me, video games really were the highest art form. Bylo se mi všechno, ale videohry byly nejlepší. Yes, Pong! Bam, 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 bam. Někdy mi to jde, někdy jsem na to hrozně levá. Já mám ráda Pong. Table tenis pro 2. Yes! Jej, my si i zahrajeme, to je super. Já mám se celkem dobře. Jde to. Člověk se musí těšit z maličkostí, jinak by se zcvoknul. Takže asi tak, Y start. Místo Pongu máme tenis. A teď se uvidí, jak jsem leva. Ale někdy mi to fakt jde a někdy... A někdy předtím uhybám. Tak jako přesně uhnul teď on. To se mi přesně stává pravidelně. Takový ten milimetr, že člověk si ti pohne. Musím vyhrát, abych se nestrapnila. Neumím Pong. Když tohle je tenis. Dáš, Terezko, já ti věřím. Se blbě odráží. Jej! Ještě jeden bod. No, to je přesně ono, takhle blbě uhnu. Jo, teď jsem nekoukala, teď jsem koukala na chat. Už prohrávám. Jej, to bylo těsný. Heather's birthday was a couple of months later. A holčička měla Her mum and narozeniny. dad had bought her a camera A taky koupili and foťák. arranged a day out by the sea so that Heather could take some photos, although I really don't think she wanted any pictures of me. When the old man asked the professor if he wanted to go, he frowned and said, "I can't believe you want to spend time with that thing. It Nemůžu could věřit, že chci destroy the strávit world." čas s I tou věcí. wasn't sure what he meant, but the old Mě man neměli just rádi. smiled and said, "That's what you said about the Game Boy." To And si on, říkali how o Game about you? Boyi. I don't think so, said Mr. Deck. A mistr The Deck mě last nemá time I rád, got říkal in mi that žlutý car, bastarde. Barry crashed us into a branch at Woolworths. I never would have gone into Woolworths of my own accord. The old man explained that the car was old and the brakes had failed, but Mr. Deck was having none of it. So Mr. Silton drove, and Alice came along for the fresh air. A jedeme na výlet. I Králíček! enjoyed being outside, Užíval jsem si být venku. although the old lady kept telling me to be careful of the rickety old walkways. Ale paní It mě felt varovala. like she was abych byl telling me off, opatrný. but I think she was just concerned. Já myslím, že se jen obávala zbytečně. As the old man and I stood on the cliff tops, I could see something in the distance. I Nice. wasn't sure what it was,
Co jsme tam viděli v dálce, tak jsme se to He said it was a battleship that had sunk in the 1940s. But he looked so sad Loď, when he co se spoke potopila about war. 1940 během války. To bych taky nepoznala, co to I didn't see what happened. Neviděl But the jsem, co se metal stalo. platform Heather was climbing on had collapsed. Ale She was spadlo saved. to. Even if the rocks she was on looked very dangerous. The tide was rising, Ono se to pod and ní we didn't propadlo. know how long the coast guard was going to be. So I offered to climb down and get her, Jsem se nabídl, The že old tam man slezu a agreed. pomůžu jí. but said I should be careful, as Heather doesn't have infinite lives, like I do. Ale buď opatrný, že Heather nemá nekonečný počet životů jako ty. Ježiš. Uf, pěkně po jednom. Sakra, kde se to bere ještě elektrika? Už jsem u Heather ní. was unconscious, Byla and her leg bezvědomí was broken, a měla zlomenou so I nohu. picked her up as gently as I could. Jsem ji I jemně decided it zvednul. would be best if I didn't run the rest of the way. Takže nesmím běhat tu cestu, aby se mi neublížila. Že můžu jenom chodit. Neběhat, jenom chodit a skákat. Sakra! Jej, zachránila An jsem ji. ambulance had arrived by the time I had made it back to the cliff top. The medics made sure Heather was okay and then took her off to hospital. Odvezli ji do nemocnice. A few days later, we all went to see how she was doing. She was fine, but would have to wear the cast for a couple of months. A pár měsíců bude mít sádru, ale bude v pořádku. A tak mě konečně asi začala mít ráda. Nepřibe ten sluha. A říkal by žlutý bastarde. Mechanický muž zachránil život. Hrdina robot, je to hrdina robot. Divný, že slyším v jednom sluchátku. Once Heather got to know me, we became good friends. Když jsme se poznali, tak We jsme se enjoyed stali the same přáteli. films and TV. She was also annoyingly good at some of my favorite games. Byla nudně dobrá v After některých a mých while, oblíbených she hrách. became very interested in how I worked. Soon she knew as much about me as the old man did, if not more. Pak se taky zajímala a jako o mojí konstrukci, kdo jsem. Z čeho jsem. Asi musím. We spent the next couple of months visiting other countries, as when it came to teaching me things, the old man always liked to pick interesting locations. A jezdili jsme na výlety. Zajímavé lokality. He had explained the basics of mathematics to me at the Great Pyramid of Egypt. Světla mi matematiku Taught me na history of pyramidách the dead Egypta. at night, surrounded by mysterious giant stones. And even showed me science in action high up in a hot air balloon. A ukazoval mi vědu v This is why akci. I was surprised when the old man took me to a A restaurant. pak mě It překvapil, was když mě vzal do nice, but it restaurace. seemed very somber compared to the previous grand locations. He said he just wanted to chat, Když si chtěl and jenom this was popovídat. nice and quiet. A tady Plus to it bylo was his klidné a favorite hezké. place to eat. We talked about life, Povídali the jsme si o universe, životě a vesmíru. Douglas Adams, everything really. When I asked him why were we here, why did we exist, he just smiled and said, life is like a game. Život Just je jako don't hra. expect to be finished anytime soon.
Jenom nečekej, že brzo skončí. He said, well, everyone should have a purpose. Každý by měl mít So I asked him, nějaký... what's my purpose? He Nějaký thought for a důvod. bit, then said, so you want to be a real boy. Chce, abys Which byl just živý confused kluk. me even more. Což mě ještě víc má. Eventually the old man said, for now, I want you to help clean things around the house. Teď si bys pomáhal I s must uklidem have okolo looked domu. unimpressed. As he then said, okay, I want you to clean 1,000,000 things. Dobře, It tak po didn't tobě chci, abys sound like uklidil the 1 meaning milion of life. věcí. But I suppose you've A got to to by to start znělo jako somewhere. smysl života. To jo. Ne, dobrý, už slyším ve obou sluchátkách, tak to bylo asi jenom dočasné. Takže kapitola 2. The next day, Naučit se. The old man said he wanted to install some more software, so Takže he powered me instalace down. nového softwaru. When I came to, he said Mr. Silton had a joke for me, A and vtip. that I should pull his finger. Zatáhni mi za prst. I don't think Fuck. I got the joke. So the old man powered me down again. This Asi time jsem to when I pulled nepochopil. Mr. Silton's finger, Takže tentokrát I jsem got the zatáhl joke. víc. but it wasn't very funny. Ale vlastně to The nebylo old moc man vtipné. then explained that he had installed a special Prdí- chip which prdící allowed me to vtipy. clean away anything that was broken. He said it also tells me how many things are nearby, and how many smaller things are in a bigger thing. It all sounded very complicated, but he said all I really had to do was pause, and it would bring up all the information I needed. He then said he wanted me to find and clean all of the items in the room. Musím uklidit pokoj. He told me there would be some chains to climb, but Sim. that would be nice and easy, as I just had to press up. He then finished by saying, when I had collected all the items, I should come back here. Tak to jo. Je, počkat. Co jsem to udělala? Já jsem... Aha, já sbírám bordel. Byli v té krabici tam. Junk combo. Tak nejdřív to tady vemu takhle rovně. Já už tam nevylezu. No jo, tak já tam vylezu. Počkej, tady něco ještě. Myslím, že je to všechno ještě tam tu velkou tu. Počkej, já to zase musím vzít tu devči, tam se zase nedostanu. Takže to bylo někde tady. All junk. Yes. Je, The máme old man uklizeno. then asked the old lady Heather and I to follow him outside. Půjdeme I ven. was happy too, as it was a lovely hot day. A já jsem byl rád, protože byl hezký teplý den. The old man said he was worried that Alice had been calling again. She had filled up a small barn with old bicycles and newspapers. Heather said this would be a perfect chance to properly test my new powers. The old man thought for a second, then said,
Using the steptoe chip, I should find and clean at least 300 things. When we explained to Alice what we wanted to do, she seemed scared. But after the old lady kindly explained that, well, the barn was starting to smell, she said it would be okay. One last thing, said the old man. If you want to use a door, just push up. When I was about to enter the old barn, Mr. Silton said he had seen some mushrooms growing inside. He asked me to give him any that I found. He then winked, but I wasn't sure why. Tak jo, takže tady naše drahá Alice, krom toho, že teda vaří, takže tak hromadí kola a noviny. A momentálně tady je jedna budova, nějaká stará stodola, kterou momentálně kompletně zase zaneřádila. Takže mě poprosili, abych to tam uklidila. A když to pak řekli Alice, takže se jí to prý nelíbilo, ale taky to vysvětlili, že už to tam začíná zavánět, takže pak teda souhlasila, no. A pak tady mistr na konci mi říkal, že kdyby jsem vevnitř našel nějaký houbičky a mrknul, tak jako mě mu mám doníst, takže prej jako se tuší, jako proč mrkal. Jaj, ono je to elektrický. Počkat, já tam nemám jít, já mám jít do těch dveří. A teď musím uklidit minimálně 300 věcí. Já jsem nechtěla do dveří. No! No dobře, tak jsem zašla do dveří. Jo, tam je nějaká houba. No jo, ale já se tam teď nedostanu. Aha. To hezky obešla. To není old junk ještě. Možná ten requested, ale ne je všechno. Jak to tam má člověk správně dostat? A tak. Ne, že bych to člověk musel mít, ale člověk chce, že? Dobře. Ještě poslední dveře. Teď už to bude opravdu všechno snad. The old man was very happy with everything that I had cleaned, but I think Mr. Silton was even more happy with his mushrooms. Starý pán byl spokojený, ale myslím, že tady It wasn't the days getting shorter, or the evenings getting colder. It was the falling leaves that really made me feel sad. Cítil se smutný, jak viděl padat listí. Krátily se dny. The trees blowing in the breeze, the old lady said, "The leaves must fall before the blossom comes." She had already explained the seasons to me, so for once, I actually understood. But it didn't make me feel any better. The old lady obviously had enough of my moping,
and said, "Right, next week we're going to have a party." For some reason she insisted that we were all going to wear costumes. Heather was very excited and said, "I've got some perfect ideas." Halloween. Chyba. Party. Asi 7 večer a It was terrifying. bylo to Everyone děsivé. was dressed like someone else. Každý I byl think I was oblečený jinak. meant to be some kind of pumpkin, Já jsem měl as být nějaká everyone dýně. kept shouting, "It's the great pumpkin." Je Still, to dobrá at dýně. least Mr. Silton was having fun telling everyone his joke. Každý mu říkal ty And I joky. suppose Heather's costume was quite flattering. After what seemed like forever, everybody left, and things got back to normal. Pak všichni odešli, všechno se Heather was vrátilo k allowed to normálu. watch a scary film Koukali before jsme she na went to děsivý bed, film. but I had to help Alice and Mr. Deck clean up. I wasn't happy about this, but the old man said if I was quick, then I could watch the end of the film with them. Já mám jí tu Alice was plíz. vacuuming, and Mr. Deck was taking down the decorations. So I Please. thought I should clean up the plates and Takže já bych glasses. měla asi uklidit nádobí. Tak, to by mě zajímalo. Jo, dobrý. Tady měla celou dobu nějaký error, ale už je to dobrý, už to zmizelo. The ear-splitting sound was the fire alarm. As usual, Mr. Deck blamed Mr. Silton, saying he was probably smoking one of his jazz asi cigarettes. pálil cigaretu, tak se rozezněl But požární then the alarm. professor appeared. He said that there was something burning in the kitchen. Ne, něco se pálí v Alice looked kuchyni. confused, saying that she hadn't cooked anything since the A což morning. dělá mě připadá We divně, were že all nic surprised nedělala when od Mr. rána. Deck opened the oven. Co tam bylo? Inside was a large black cloak and a Plášť? slightly burnt Černý pair of plášť? men's underwear. A spodky? Suddenly the old lady burst in. She looked terrified. A ona She vypadala kept shouting, děsivě. "There's someone on the roof." Ne, někdo je na When střeše. we went outside, it slowly became obvious that it was Mr. Silton. Byl to pan He Silton. was completely naked and playing his Ale byl guitar. nahý a hrál na He svou kytaru. shouted down, "When I finish this song, I'm Jakmile going to skončí s fly." tímhle The písničkou, old lady said, písničkou "Oh my God, I lítat. know this one. There's only about 30 seconds left." Ale The jo, old tuhle man písničku z then nás zbývá jenom quickly 30 turned to vteřin. me and said, "You know what to do." Podoba! Ty Vego, jak se tam mám dostat? Nikam. Ty Vego, já ho musím zachránit. A já nevím, jak ho nestihnu zachránit. Už mám jenom pár vteřin. Já nevím, kam mám jít. Já ho nestihnu zachránit. Ne, já jsem to nestihla, on skočí. Ne, já jsem ho nezachránila. Aha, tak musím znovu. Takže já ho musím zachránit. By the time I had made it up to the roof, Mr. Silton was Už beside byl the na edge. kraji. I tried to calm him Jsem se ho down, snažil uklidnit. but he was acting even more bizarre than usual. Ale choval se divněji než normálně. What? Jo, on si dal asi ty houby, co? Nebo zachránil místního idiota. After an hour or so,
Mr. Silton was Po fine. hodině byl v pořádku. He said he had eaten some bad magic Jo, mushrooms. dal si ty houby. Part of me wondered why he hadn't doubled in size. Still, he was soon laughing and joking with the paramedics. One of them said he looked like the world's worst clown. I don't think Mr. Silton liked that. So he told his own joke. On se But vypráví that svoje just vtipy. made the other paramedic call him Marshmallow Marso. I don't think he liked that either. But at least he was still in one piece. Ježišmarja, co to je? A month or so later, Heather and I were playing video games when the old man said he wanted me to come outside. He said it had been a year since I had arrived, Je to rok, co he jsem had a dorazil, tak present má for pro mě me. dárek. Plišový medvídek. He placed the teddy bear high up on a wooden platform. He then told me I should try to pick it up. Měla bych ho zkusit zvednout. Try as I might, I couldn't reach the teddy bear. Nejde to, to moc vysoko. However, I still don't understand what happened next. Stejně pořád nechápu, co se stalo dál. To? Asi se pánovi něco stalo. Bohužel. Koukám, my jsme od té doby nějaký zaseklý. A paní Alice si jde s dalším kolem. Co? Takže se nás teď odvezou zpátky, musí nás nějak resetovat. Nesprávné heslo. Diagnostika neví, co s námi. Dostaneš 3 pecky do hlavy. Když umřel náš páníček, tak my taky. Jo. Vypnul se náš systém.
Jeli dny a noci. To je psycho. Ty si to taky někdo, nebo si tady to aspoň vyšli z toho, zahrajte si to pak někdy. Kružítko. Jo, tohle jsme vždycky dělali ve školní základce, pak jsme to vybarvovali ty dektičky z kružítka. Vytvořila se planeta, vytvořili jsme i my. My jako Mona Lisa, my jako Ježíš. Picasso, ano, a horší věci, Da Vinci. Tak co, rozsvítí si nám v kebuli. Was I dead? Byl jsem Was this mrtvý? heaven? Nebo to bylo nebe? It sort of looked like the basement bathroom. A vypadalo to jako spodní koupelna. It was the shoes the old man was going to give me. To I byly ty thought boty, I co mi might as chtěl well dát put starý them pán. on. They were just the right size. A byly správné velikosti. The old man's hat fit me pretty good as well. A jeho I'm klobouk sure mi he taky, wouldn't mind if I wore it. mi taky šel. A doufal jsem, že by mu nebude vadit, že bych si ho půjčil. Amazingly, the shoes allowed me to defy gravity. Or Wow. maybe it was the hat. A najednou ty boty mu dovolily překonat tu gravitaci. I když třeba to byl ten klobouk. A já jsem si zapomněla dát upozornění na stream. Tak si to tam hodím ještě teď. Visí ta kravata. Nic není krásné z každého úhlu pohledu. Třetí kapitola. Ale třetí kapitoly, teda můj svět se rozpadl. Ježiš, to je divný. Part of the basement was flooded, and the stairs had collapsed. I didn't know what was going on, but I knew I wanted to get back upstairs. Část sklepa byla zatopená a rozpadlé schody. Au. Chtěl jsem se zase vrátit na schodiště nějak. The gate was locked. Zamčená I brána. would need a key to open it. Potřeboval jsem klíč, abych ji otevřel. I had to be careful. The electricity was going haywire in some places. Musím si dávat pozor na elektřinu.
A jak si to mám dostat? Jak si to mám dostat? Jako nevyskočím to, tak mě to, já jsem si myslela, že nějak jako jenom naskočím. Musím pootočit ten obraz, ale ono to asi úplně jako nepůjde. Nejde to někde vypnout? Asi ne, co? Tady nic není. Já nevím, jak se mám dostat dál. No. Tak se mám dostat dál. Zkouším, jestli to náhodou nějak neočurám. To jak se tam dostat? Au. Strčit hlavu do díry. Počkej, hrál hlavu do díry. Už to hrál, viď? Evidentně. Z boku na bednu, abys měl obraz dolů a skočit do díry. Takhle, jo, no jo, počkej. Jo, jsem si říkala, že já jsem čekala gravitaci opačně, nevím proč, jako vzhůru nohama, přitom jsem se otáčela, tak nevím. Úplně jako co jsem vymýšlela, máš pravdu. Samozřejmě máš pravdu, děkuji. Jsi to hráli, jo už. A nebo ti to napadlo teď? No, protože tady se to otočí, tam se mi to neotočilo, jasný, no. Jo, protože já musím skočit. Okay. Jak dlouho jsem spal? Měsíce? Rombo roky? Byl jsem tak zmaten. Ještě nehrál. Okay, tady nic není. Alarm? Nic. Tak ven. Papa, díky. Bál jsem se trochu. Poprvé jsem byl venku sám. Papa. Para. Doufám, že mi ten stream nezakážou kvůli hudbě, když to tak slyším. To je jedna pecka za druhou. I knew what I had to do. This had to be my purpose. I would clean a million things so I could become a real boy. Ježiš, teď to přišlo. Dobrý, no, tak jo, no. Takže teď jsem věděl, co musím udělat. Musím pozbírat těch milion věcí, co mi říkal ten pán u té večeři, abych se stala opravdovým chlapcem. Takže já teď musím pozbírat milion bordelů, jako vážně. Milion junků. Máme teprve 500. Některý se sbírají, jenomže kolem přejdu a některý musím víc jakoby v uvozovkách držet.
Doufám, že to fakt po mně nebude chtít opravdu celý ten milion, nebo jo? Doufám, že... já jsem nechtěla skočit. Doufám, že auto se počítá za víc. To nic neděje, nepíše. Tady je to zamčený. Kombo, a to se mám. I was surprised to see an old man, but not as surprised as he was. It turned out he was blind. Slepý, He was starý moving on muž. the floor with his hand in a drain. When I asked him what he was doing, he said his cat had crawled into the pipes and he was trying to get her out. Schovala se mu tam kočka, proto He má was ruku very v happy kyblí. when I offered to help. He said there was no way we could reach her from here, so if I was willing, I could make my way through the sewers and get her from Skrz the other end. kanalizaci se můžu He dostat said pro he would kočičku. turn off the water for as long as possible, but I would have to run, as the pipes would soon fill up again. Okay. I happily agreed, so he gave me a key. He said A this dal mi will open klíč. all the sewer gates. Go through here, then down the ladder, and through the big door at the bottom. Já vám, pane, taky uklidím. Gary Gaming. Že si to, co je cool. No entry. I better run. A kam? Jo, na druhou stranu. Jo, počká, tam je elektřina. Počkat, co? Jo, aha, ona se mění nahoru. Byla elektrika. Nemám všechen junk. Ne, tu flašku neseberu prostě. No, aspoň tu jednu. Počkat, teď ne. To bylo brzo. Dobrý, už to ale pozbírali. Tak. Ne, to nedám. Tak se dostanu tam. Nedostanu. Počkat! Ne, ono se mi to nepozbíralo. Rychle! Proč to ne to? Jaj, tam jsou ještě nějaký další věci.
na konci. Už jsem to mačkala. Ne. Bože můj. Ne. Ono mě to hodilo. Nahoru. Bože. Tohle neseberu, že bych na to musela stát. Ty vago, to bylo moc. Ty vago, to je snad není možný tohle. Tam byla malinká jiskřička. Ale já... I found the old man's cat. She was fine, if a little confused. V pořádku, jenom trošku zmatená. Co? I was horrified. It looked like me. Bylo to děsivé, protože to jako já. Like something from the film we watched on Halloween. Jako něco, co jsme viděli v halloweenském filmu. Ahoj, jedeme. Ty jo, on jich je tady víc. On jich je tady mnohem víc. Ale vaří se voda na čaj. The man was happy to have his cat back. He looked so content with her sat on his lap. I told him about the thing I saw, but he just laughed and said, "Those bastard robots. They're always getting up through the pipes. Vždycky se dostanou skrz ty trubky. Don't worry though, it'll never get through the big doors. Nikdy se nedostanou skrz velké dveře. If I had my way, we'd have blown up the lot of them when we had the chance." Musíme je odpálit, když bude I wasn't sure what he meant, but I decided now wouldn't be the best time to tell him I was a robot. Takže nebyl čas mu říkat, že jsem taky robot. Don't worry, I know who you are. A neboj se, já vím, kdo jsi. The old man. By mě nezničil taky, no jasný. As we chatted, the man brewed himself some tea. Pán si udělal nějaký čajček. He said that he had worked for the old man. In fact, he had lost his sight in one of the old man's factories. Strangely, he smiled at this thought. He always did me right, he said. When I had my accident, the old man said he would look after me. And he did. He always made sure I had enough money, and he let me move into this old pumping station on his land. Which reminds me, I have something here for you. He rummaged around behind a cupboard. Then he continued saying, "The old man wanted you to have this when you were old enough, but fate wouldn't allow it." He passed me a large box. It was empty. I thought about pretending to be excited, but the man said, "Wait a minute. It's empty, isn't it?" Počkej, to je He slumped back in his chair. Ahoj, Gábinko, I čau. was robbed a few months ago. Já předpokládám, He že si said, něco almost vykradli. in a whisper. It's strange. They took practically anything metal, but left loads of food and a brand new saxophone. The man looked sad, so I thought I would try to change the subject. I told him about my quest to clean a million things. This at least made him smile.
He said I was welcome to go back through the pipes anytime I wanted, as there were loads of old things in there that could be cleaned away. Já to, že něco má pustit dovnitř, když bude chtít, aby se mohla uklízet dál. To je hodný pán teda, no. Škoda, že teda rukavice byly prázdné. Tam je teda takový box. Hodný pán, no tak já jdu uklízet dál, aby jsem se teda z robota stala skutečným chlapcem. No, musím teda uklidit ten milion věcí. Proto tam byl ten junk na začátku, když jsem zapínala ten safe. Někdo křičí o pomoc. Help. Kočička. Kočička křičí a nějaký chlap. Hoří! The screaming was coming Sakryš. from one of the bedrooms, Z jedný but z the stairs ložnic. were blocked by a wall of fire. Kudy já se tam dostanu? Kudy asi ne. Musím zachránit lidi z hořícího domu. V jedné z ložnicích. Já jsem pakoň. Počkejte, ale tady to nevypadá, že by někdo byl. Není. The people screaming turned out to be a man, a woman, and their children. A děti. They were confused Rodina. and terrified. Byli zmatení a At vyděšení. first the man looked like he was ready to fight me, Chtěl se mnou but bojovat, after I convinced them that I was there to help, ale he ne, já calmed vám chci down. jenom pomoct, tak se There uklidně. was no way I could carry them all at once, so the children went first. Ale nemohl jsem je všechny odnést zároveň. I dropped the children off at the front door Když and jsem děti promised them vyhodil that I venku, would be back with their parents. slíbil jsem jim, že se vrátím z rodiči. Aha, jenže teď to nějak... Ne, ano, se to tam... Au! No se to tam rozšířilo. Ježišmarja, vždycky chodím moc rychle. Tak to neubrzdím. Jenom otočit a nic. Sakryš. Počkej, to jsem nechtěla. The fire was getting much worse, so the woman went next. Tak, další jsme vzali jako ženu. When we got to the front door, all the woman said was, "Thank you. Please hurry." Tak, teď se musíme pospíšit pro pána. Ježiš, ono mi to teď hodilo. Ježiš, já tam nemůžu. Zkusím obejít. Ale tady to bylo to. Jaj, pozor, tady je to nějaký teď jiný. By the time I managed to get Že back, omdlen- the man was omdlený. unconscious. I Omdleli. had to pick him up quickly, as I could tell the house was going to collapse at any moment. Každou chvíli spadne barák, tak musíme rychle. No, a teď se sekla hra. Jaha, já jsem to stopla. Ty on je těžké, já sotva chodím. Ježiš, ten je těžký. Zvládneme to?
Jo, že jsme to zvládli. Jo. Yes. Spadl šikovný. Ahoj Maxi. I helped the family set up a tent Jsem so they pomohla had rodině somewhere to postavit stay. stan. The kids were excited as they got to camp outside, but I think they knew they had just lost their home. When I mentioned my quest to clean a million things, the man said I should look through the rubble of the house, as they had no use for it. So, when everyone was making dinner, I looked through the wreckage. Okay. There wasn't anything I could clean, but to my astonishment, I found a TV set Ale and a našli jsme games televizi a konzoli With a bit of herní. fiddling, I was able to get them to work. So I sat playing games with the kids until Yeah, their tak jsme se parents said zahráli. it was bedtime. Jaká As we dneska. talked, the man opened a bottle of wine. I Vínečko. asked what had happened. Why was everything so ruined? The man looked at the woman, then the woman sighed and said, "There was a war." Válka Yes. byla. A war, said the man. One side of the planet attacked the other, and before we knew, it was all over. Everything gone. Everything destroyed. Well, it's late, said the woman. We should really get some sleep. Help yourself to anything you need, and we'll see you tomorrow. In the morning, I asked the man if he knew what had caused the fire that had destroyed their house. The man smiled. Crap old house, bad wiring, Špatná constant elektrika. electrical surges from the unreliable power plant. Take your pick. He said, if we had the money, we'd move to the mainland. But we can barely feed ourselves, let alone buy a new house, so for now we're left here with the rest of the scum. But No, he nemají did say prachy na I to, should aby head si- to the mainland, aby se as there would be přestěhovali. plenty there for me to clean, and a better quality of rubbish. The man said, before the war, my lovely wife used to be a fisherman. Před Fisherwoman, válkou. fishing person. Ne. I used to catch fish, interrupted the woman, and Před seems you válkou saved žena us all from the rybařila. fiery end. Maybe you would like to borrow my boat to get to the mainland. I was a little scared, but then they gave me some captain software, and I was an old salty sea dog within minutes. Aha, počítej, jaký software. Maxi, tobě umřely rybičky, jo. No to je vždycky problém, no. My jsme... Co jsme to vždycky, to? Koukat na nějaký pH, nebo jestli nejsou nemocný, no. Jestli se nevšim u nějaký... A nebo špatný nějaký pH, no. Těch rybiček je to těžký, no. Přijít na to, jako co. Co se tam děje. Tak já nevím, ještě jsem to tady asi neprozkoumala všechno tady zpátky. Tady to zamčený. Už ne. Jo, to se mi tady vůbec nelíbí. Počkej, tam jsem nechtěla. Tady já nechci ani sem, ale nechtěla jsem ani zpátky. Dobře, já se do nejdřív koukám tudy. To oni mají jetpack. Ne, 10 000 junků mám. Jak se dostanu do té vody?
Čau. Ale já jsem nechtěla ven. No jo, ale kam dá? Tady mi to nepřehodí gravitaci. Tady padnu akorát do elektriky. Ježišmarja, já dávám šipku, protože ano, když to, tak tím přeskočím zároveň i na tu stěnu jinou. Ale tady to nejde dál. Tak tady nevím teď. No, to je jedna. Tak jsem zajdu někdy jindy. Ježišmarja, jsem se a teď jsem nahoru nedala, ona to hrozně citlivý. Si dám nahoru nebo doleva a malinko nahoru. Tady by to chtělo ještě časem prozkoumat víc. Já se dostanu nahoru. Já už neumím normálně skákat, jenom mi to dělá divnou gravitaci. Občas se mi z toho pěkně divně. To jsem nechtěla, já jsem chtěla normálně skočit. Tam toho vidím. Nechtěla na tohle. Či pak tam nevyskočí. Jaj. Ale něco tam je. Páni, kus nějaký rakety. Takže tam něco pod vodou, jenže já neumím plavat zatím. Tady je záchod. Když si můžu počít jejich loď a jet někam pryč. Total junk 14 711. A je tady ještě 273 junků k nalezení a je tam spousta kapitol dole asi nějakých nebo míst. 0 liber, 3. kapitola, můj život, můj svět se rozpadl. I took the fisherman's boat to the mainland. A jdeme na výlet. The fisherman was right. Everything was in pieces. Everything had been destroyed. A ta rybářka měla pravdu, všechno bylo zničeno. They must have once been a town. Asi to kdysi bývalo tady město. To je creepy. Děsivá hudba. Takže tady byla válka. A díky tomu oni teda utekli
tam k tomu místu, kde teda bydlíme i my. Tam teda utekli, no, okej. Dobrý je, že aspoň v těch místech mi to píše, jako jestli ten junk, jestli jsem to tam uklidila. To je dobrý vědět. To jako opravdu jako musí přemýšlet docela, kudy to vzít. Jestli teda mám vzít z téhle strany, z téhle, skočit nahoru dolů, anebo doleva doprava. Teď jsem to třeba udělala blbě, že jo? A přitom stačilo se jenom pootočit a pak by to bylo OK. Takže znova. Tady musím přeskákat takhle. Tam je voda, ale já si tam neumím plavat. I was confronted by a lovable fat old dog. He almost looked pleased to see Krásný me. to tlustý starý pes. Suddenly, three men appeared holding large guns. Or at least two men and what looked to be a pregnant woman. Aspoň dva chlapy a ten třetí vypadal jak těhotná ženská. I thought you'd been shut down, he said. I Jsem, že tě zastřelili. Jsou to léta. I'm not really sure what happened, I replied. I then told him about me cleaning a million things. He laughed and said, nothing changes. Jo, nic se nemění. He then showed me into what was surprisingly a really nice house. Please excuse my husband, said the pregnant lady. Řekla těhotná ženská. But everyone calls me Eddie. I believe you know this idiot. Myslím, že znáš tohle idiota. A tohle je Preston. We've met, said the small man. It was me that delivered that thing, remember? All you used to deliver was weed, mumbled Mr. Silton as he put the dog dish on the floor. And I was there that night, when this twat was off his face on mushrooms. Thanks for letting me and the dog stay, by the way. Yeah, well, we like the dog, said Mrs. Silton. And I suppose I've got you to thank for us meeting. What with you giving Barry those dodgy magic mushrooms? She pulled out an old photograph. It was one that Heather had taken the night I had saved Mr. Silton. Vzpomínají na to, jak když se světoval hubičkama a zachránil jsem, že? No, takže on tím pádem spal roky a mezi tím teda přišla ta válka. Proto se to všechno tak změnilo. It reminded me of everyone else, so I asked what had happened to them. A co se stalo s ostatními? Alice? Mr. Silton said Alice had a small place in the countryside. Malý místo někde na vesnici. The professor had holed up in one of the old man's Profesor factories. někde v nějaký továrně. Mr. Deck was, believe it or not, now a presenter on the only state television má channel. vlastní televizní show. And Heather and her mother lived on a government compound where they both worked. Holky pracují v nějakým vládním I asked zařízení. about the old man, surprised that Mr. Silton hadn't mentioned him. He's dead, said Mr. Silton. Sorry, I thought you knew. Anyway, said Mr. Preston, I thought you said that robot thing found the mushrooms for you, in that hoarder's manky old barn. Mr. Silton looked embarrassed.
Well, said Mrs. Silton, I guess we've got you to thank for getting us together then. Time for bed, I think, said Mr. Silton. Make yourself comfy, and we'll see you in the morning. Mhm. Letí. Letí. Je to invertovaný. Nesnáším, když nahoru je dolů. Ne, on letí pryč. Domov je tam, kde je srdce. Kapitola 4. Hledání cesty domů. The next day, I thought it might be a good time to ask about the war, by byl dobrý čas se ptat na válku. Ale evidentně podle výrazu nebyl. Well, the war, said Mr. Silton. Barry interrupted his wife. Can I see you for a minute? And dragged Mr. Silton out of the room, leaving me with Mr. Preston. All of a sudden, Mr. Silton appeared. How about a tune-up, he said. A co se zahrát něco? Mrs. Silton started to make some food, and Mr. Preston was playing with the dog, leaving me to chat with Mr. Silton. I said that I really wanted to see everyone else, but Mr. Silton said that it wouldn't be that easy. Traveling now, especially for a robot, is complicated. Go back to the house. You could even do some cleaning. Wait there and I'll work out a way to get you to each of them. I told him that I couldn't get into the main house because the hallway ceiling had collapsed. I have just the thing, said Mr. Silton, as he pulled some sort of card out of his pocket. If you can get into the caves under the church next door to the house, you can use this security pass to get into the old man's laboratories. You can get into the main house that way. I was so excited I would be able to get back into my old room. I said thanks and made my way to the front door. Also, I think you might be able to help us out, said Mr. Silton, but we'll meet up back at the old man's house in a couple of days. You head there and we'll see you soon. Super, takže já to tam pro ně uklidním a pak se všichni potkáme, to bude hezké. Jsem ráda, že jsem sem šla do těch tajných dveří. Já se budu kouknout ještě o kousek dál. Se jenom potřebuju sebrat nějaký čurbec. A už se to učím. To myšlení tady, jak to pobrat. Čau Honzíku. Nedostala jsem to zadarmo, to je ten Horace, co jsem minule měla v hospodě. Ale je to úplně super, jako na e-shopu jo, no, na e-shopu, když je to ve slevě, tak to koupíš za 100, že jo. Ale je to úplně super, to baví. The huge door was sealed shut. I wasn't sure how to get inside. The huge door was sealed shut. I wasn't sure how to On mě get to inside. bá. A on je to docela dlouhý, co jsem si hledala, tak nějaká průměrná délka jako dohrání 15 hodin, to je docela jako, to je slušný. No takovouhle celkem malou hru vypadajíc, tak to bude mít dlouhý příběh. Konec konců musím pozbírat 100 odpadků. Zatím jich mám 19 828. To je už jenom necelý milion, pohoda. Jo, jo. Já jdu zpátky domů. I took the fisherman's boat to the old man's estate. Hej, to je vtipný.
Na začátku jsem hrála Pong. Na staré konzole, respektive tomu říkali tenis, ale byl to klasický Pong. Co to pixely, no? To je spousta pixelů. Hafa moc pixelů, já jsem nechtěla nahoru. Ne, já chci dolů. Ne! Někdy jsou ty boty za trest. To je počkat, jo počkat, jak já se dostanu. Tak možná bych mohla jít nahoru. Jsem dobrá. 20 000 junků. Tak už jenom 9 980 000, si počítám správně. Jak běží a drží si ten klobouček, ty to roztomilý. Tady je spadlá ta střecha. Takže jak on říkal, nějaký kolem někde kostel něco, přes nějakou laborku. No je to takový mix jako všeho možného, no. Tady bylo co? Jo, tady je ten slepej Ray Charles. S jeho kočičkou. Mhm. Hit the road, check. A má to dobrou hudbu. Byla tam i spousta klasických písniček. Takže čekám, že mi to video pak zabanujou kvůli autorským právům na zvuk, na hudbu. Že tudy? Yes. A pak tam jsou divný Lego zombíci. Vidíš, tady jsou divní Lego zombíci. Vypadá jako já. Ale konzole. Uklidíme konzoli. Jo, ale já můžu se tam nějak dostat. As I walked through the old church ruins, I was surprised to hear Mr. Silton calling me. Kde He se tam said he had vzal? forgotten to give me something, and the church's community hall would be the perfect place to try it out. As soon as we walked into the hall, Mr. Silton said he had a present Má for pro mě me. dáreček. It was a pair of Atlas gloves. Je, konečně They ty made me think of the rukavice old od blind Atlasu. man with the cat and his stolen Atlas gloves. A on jí to I wonder čmajznul, if Mr. jo? Silton knew how lucky he was to still have them with a glove thief around. Mr. Silton asked me to Co s try tím the můžu gloves dělat? on and start chucking things around. But not Šoky. him. Ale He was mám je very vyzkoušet, clear ale about ne that. na něm. Mr. ne. Silton suggested we clean the hall. Of course I knew when he said we, he meant me. A velmi But jasný, I že was tě happy my to try myslí out já. my new gloves. He said I should clear everything off of the basketball court and put the things on the floor either side. I fiddled with the settings for a bit, but when Mr. Silton saw I was having trouble, he produced a small manual. Zaseknutej, dostanu He manuál od explained that Atlasu. pressing down and Y would pick a thing up. Y would then throw the thing, and if I wanted to place it on the floor, I should again press down and Y. He looked more and more confused as he read all this. but Vypadal eventually he více víc finished zmateně, by když to saying, četl. well, I hope that made more sense to you than it did to me. Doufám, že tobě to dávalo větší smysl než mě. Čekaj, jak to, že to bylo? Jo. Jo. Skoro
to! Já to tam dám. Já nedám. Yes! Dala jsem koš. Au. Ale vlastně vůbec nevím si, že to mám dělat. Já si říkal, že mám dělat. Jo, není tady, nějak jsem prošvihla, cože to mám dělat. Odníst ty věci někam. Někam nakonec, hele. Já to můžu dolů, čapnu to a potom co? Jo, takhle. Já nevím, kam to mám chodit. Mlátím dítě. Jo, no to je po jednom. Doufám, že jsem to nemusela dávat dohromady ještě nějak. Let's see what else these gloves can do, said Mr. Silton as he flicked through the manual. He actually looked quite excited when he explained the coding. Why, while walking into or under a falling thing would allow me to catch it. I must admit, I was then really happy when he suggested we make it a game, and I try to catch 10 dáme si hru. basketballs. Zkusím chytat míč. Next, Mr. Silton suggested we make it a real game and Může see má how z toho quickly I pravou can hru. score 10 baskets. I enjoyed this so much. It felt just like the good old days. Oh. Except Mr. Silton wasn't as forgiving as the old man.
Musím nazbírat 10 bodů. Už mám 5. Ne, co jsem si to odhodila. Dám. Dám, už se blížím. Ale jenom blížím. Devět a 10. Yes. When I'd scored 10 baskets, Mr. Silton gave me what he called a high five. Dal mi high five. Neví, co s tím. He said I now knew everything about the gloves, and I should be able to continue through the basement of the church into the house. Takže se budu moc When I vykladit asked cestu. him if he was coming with me, he just laughed and said they would catch up with me in the main hall. Super. Těp, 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 těp. Těp, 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 těp. Aha, jsou zase tady ty cheatující s jetpackama. Cheatující já zombie s jetpackama. A teď se utopím. No prčice, já to musím dávat celý. Tak, ještě chviličku. Já, teď jsem pospíchala. Nesmím pospíchat. A teď to zase neskočilo pro změnu. Jo. Co to dělám za blbosti? To je to z toho, jak já neumím držet 2 tlačítka. Respektive jedno držet a druhý mačkat. S tím vždycky měla problémy i v Mariovi. Ten rychlý běh, to je stejný, úplně stejný tady rychlý běh a do toho skákat. To je úplně stejný. A ještě musím jít vyklidit ten bordel. Počkám radši. Teď už si to nechci pokazit. Super. A jako co mám dělat? Tady jsem tady zasekla. Třeba být někudy jinudy, ale kudy? Podle pevná zeď.
No, tak to teda fakt nevím. Ale tady nic není. Ale já se tam nahoru nedostanu. No ten ťuplík, abych to zvedla. No, tak to já nevím teda. Tak to já nevím. Jo, počkat, tady jsou dveře. I was stood in a gigantic cavern. Byl se v obrovské jeskyni. When I looked down, Když jsem se kouknul I was dolů, horrified to see hundreds spousta of corpses těl. of those things. Stovky těl. As horrible as it sounds, my steptoe chip said they were things to clean. Ale to jsou jen So věci na clean with my uklízení. wood. Já, tam je voda. Dobrý, ale tím pádem to neuklidním, že jo? Tam nedoskoč. Je 30 000 bordelů. No jo, ale já nemůžu do vody. That must be the door Mr. Silton To musí talked být ty about. dveře, o kterých pán mluvil. No jo, ale jak se tam já zase dostanu? Jo, tudy. The door was exactly as Mr. Silton had described it. Tak, I just hoped that the card he had Karta. given me was the security key and not just some backstage pass. doufám, že jsem si to bezpečnostní kamera, Well, it ne opened the door, žádný dveře, dá. but soon an alarm went off. Někam do backstage. Alarm! Co to je? Au. Au. Something caught my eye. It Něco, was a small yellow sphere. The book next to to it chytilo mé explained that it oko. was a Něco shield that kulaté, would žluté. automatically take a hit for me when activated. The X button took the shield in and out of storage, meaning I could save it for when the going got tough. It seemed that I started with 2 slots to carry shields, but I could upgrade to be able to carry more. If both I and the shield died in the same room, the Lazarus chip would bring us both back. It's almost as if the shield needed its sacrifice to mean something. It felt like a true friend, proving that even the simplest of faces can bring out an emotional reaction. Dobře jsem zasekla. Tak jo, no. Co já teď s tím? Jsem se nějak trošku zasekla tady. Tak, nevím. X.
jak jsem se tam sekla, nevím co s tím. No nic. Si to vypnu. Dobrý. Ale blbě to počítá, je tam psaný, že hodina, přitom hraju už, já nevím, hodinu 3/4. Ne, víc kuleček, víc mých hlav a víc. O, diskety. Starý telefony, ovladače. Ježišmarja. Televize. Jaj. To byl můj shield. A mám po jednom ksichtíku. Můj život navíc. Au. A teď už mě to zabije. Jo, ono to mizí. Achtung. Achtung, achtung. Super. Ježišmarja, to je peklo. To je peklo. Jau. Ne, už jsem skákala, už jsem se rozmýšlela, kam půjdu. Ne, já jsem nechtěla. Tak, pročítám ještě jednou. All junk, yes. Co dál? Laser. Something literally caught my eye. I remembered the old man had installed some software that helped show me things that were interactive Eagle eye. and how to interact with them. This must be what he was talking about. The electron gun blew the power. I needed to turn it back on before I could fire again. Ahoj Michale. Taky se mi z toho točí trošku, je to takové to drsné. Drsný. Jak jsem dobrá.
Ne, ono mě to tam zamklo. Nekecejte, on je boss fight. Ne! To si děláte srandu ze mě. Ty vago, teď já nevím, jak se dělá. Já jsem to zase... Počkej, jak jsem to použila. Počkejte, já nevím, jak se to použila. Počkej, no já jsem to... Vidíš, že jsem se to teď učila, co? Ale nevím. Já netušila, že to budou boss fighty. Ne, šipka nahoru nefunguje. Teď. Au. Tak, teď to musím mít nabít. Já budu muset z druhé strany. Já jsem hustá, dala jsem boss fight. Oh my god, I'm so awesome. Jo, vypadalo, že je to cenné. To určitě za to stálo. Hustý, to jsem nečekala. Já nevěděla, že to budou boss fighty. Ale mám tady další život navíc. The video recorder's blinking light caught my eye. It must have been years since I had seen a film or TV show. Maybe I could take a little break from my quest and watch the film on a dáme si pauzu od questu. As the video started, I was surprised to see the old man. Viděl jsem našeho starého muže. Hello, he bellowed in his familiar tone. This is test number 107C. He continued as he read from a clipboard. This unit still has 3 major issues. One, the shell is so incredibly thick that the whole machine is still far too large and heavy. 2, the missile system is too unpredictable and aggressive. And 3, the trade-off between power and intelligence is far too great. I think the military capabilities would be far too dangerous in the wrong hands. I think we would be best to push forward with the Innocence Project. I didn't really understand a word of what he said, and I was slightly disappointed that he had recorded over the film, but it was nice to see the old man's face again. Chtěla kouknout na filmu, to bylo přehralý, tíhle blbosti. A on je takový fanda filmů. Mně je ho líto. Nebyl jsem si jistý, co se děje. Najednou tam lítaly objekty. Počkej, já jsem nechtěla jít. A co s tím mám dělat, no? Než lítají. Au. Nervózní mě lítací krabice. Nemají mě ráda. Au, teď jsem si šáhla. Jsem si tam vlezla trubka úplně zbytečně. Au. Pako. Já býti pakoň. Ne, já to beru moc vejšky a tak to nestíhám.
No, to beru moc vejšky, furt a dokola stejně blbě. No, to je dost krátký. Ty jsem chtěla být blíž. Točíš to kolo. Já jsem to tam rychle proběhla, ale nebylo to nebylo to dostatečně rychle. Jsem dřív. Jsem dřív, než to skončí, jinak to nestihnu. Ta malá pauza. Ty, on se tam zasekne na rohu. Aha, tak to jsem nečekala, že se mi tam zasekne. To bylo zase moc brzo. Asi je čas končit, že? Jak se na sebe tak jako koukám. Tak. Jo, je to i na PCčko, no, na Steamu to je. A když to ve slevě, tak je to za pár kaček, i normálně je to za 375 korun, je na tom na Nintendo shopu, takže jako úplně v pohodě. Já musím asi stupit, co? Stupit nůžky. Yes. Jsou stupený, dobře jim tak. Cože? Proč tady chodí los? Už to chodí hlava losa. Už tu chodí nějaký vrtačky. Bože, to je praštěný. Tak praštěný je, až tady mám kladivo. Že to po něm můžu hodit. Já jsem nechtěla tam. Ono to je na šipkách. No, jako dělali to dva týpci, no. Takže evidentně jeden jel na něčem a ten druhý na něčem ne moc daleko od toho. Ale jako je pravda, že nápadů teda použili fakt mrtě. To se jim musí nechat. Ne, ono mi to ukradlo. Ono mi to ukradlo. Balónek. Můj basketbalový balónek. Vypláceli si všechny své nápady na jedné hře? Jak to tak udělal? To on se nechyt. Otázka, co mám dělat s tím balónem. To on se nechytne.
A víte co, já už to vypnu. Budu se tím mučit někdy příště. Někdy příště. Ale je to fajn, určitě si to chci dohrát. Protože mě to bá. Mě to bá. Nevím jak vás, ale mě to baví teda. Tudíž, jelikož já nejbrž, protože... Tak. To evokuje psychik 5. Psychik 5, to se schválně najdu. Ale je to hezký, jako co všechno to... Jo, psychik 5, ok. Jo. Zajímavý, hele. Tak psychik 5 mě zase evokuje Jamese Ponda. Tím stylem trošku té grafiky. A tohle je takový vtipný jako mix všeho možného, má to různý narážky na vše možné hry. Je to fakt zajímavý. OK, tak psychik 5, no, zase něco nového. Arkádový automat 1987. Jsem ani neviděla, že by to někdo měl. No. Zajímavé. Rozšířené znalosti. Tak, děkuji za sledování. Uvidíme se zase někdy později tento týden. A nezlobte. Čau.